Poslední opozdilci ještě usedají a už zní první tóny slavného husitského chorálu. Vše je připraveno k předávání nejvyšších státních vyznamenání. Po jménech českých letců bojujících ve Velké Británii zaznívá i jméno nejslavnějšího českého zpěváka. Prezident republiky uděluje medaili za zásluhy Karlu Gottovi, za zásluhy o stát v oblasti umění. Pane Karle Gotte, prosím, abyste z rukou prezidenta republiky převzal vyznamenání. Ten pocit je nádherný, je vítězný. Jenže právě ocenění Karla Gotta nepotěšilo úplně každého. Komunistický prezident Husák udělil Karlu Gottovi titul národního umělce. Tak mi vůbec nepřekvapuje, že 24 let poté jiný promoskevsky orientovaný prezident udává titul jiný. Mě především zaujalo, jak se ty ceny začínají podobat státním cenám Klementa Gottwalda, že jo? To znamená významní umělci, pop music, významní sportovci, významní vědci. Gottovi fanoušci i kolegové jsou ale zajedno. Mistr si metal zaslouží. Jsem přesvědčena, že on si to naprosto zaslouží za svoji vlastně celoživotní práci. Mám radost, když vlastně po listopadu někteří z mých kritiků se těšili, jak mě sejmou, jak mě zlomí, jak se jim to nepodařilo. Uplynulo 20 let a toto ocenění, které jsem včera dostal, je naprosto neodiskutovatelné. Řád za zásluhy o stát bude mít prý u Gottů čestné místo vedle 36 zlatých slavíků a řady zrcadel TT. Jindra Kodíček a Tomáš Hauptvogel, Televize Nova.